asi tak 15 letech začal jezdit po výletech. Doba si to žádala, na tábor se vydala, naučila se tam chlastat, kouřit, hormony se začaly bouřit. Tak si řekla, co mi brání, už to nemám, je na čurání. A tak poprvé čuká domů, a teď se jí nechce domů. Kaj do noci to láká, a utíct za ním na tajňáka. Tak dnes stanu pionýrským, a v noci k tomu došel zase. Ten pionýr on neodolal její kráse. Na pionýrským zámoře, tam týpem bez komplexu, a i když zase si mlá, takovhle není fér, a voda je se nechplá, a kouká jak vojí. Když stanu furt něco mlaská, tak jazyká velká láska, a tyhle vaši velký vrazili ho do prdavky. Tyhle to se dá chápat, že u ní veselno zůstal chrápat. Takže až není rosička, on nedělá jeho míčka. Na pionýrským táboře, týpem bez komplexu, a i píča, co si mlá, takové nechvá, obora je se nechvá, a kouká jak moje. Přijet se zpátky domů, neřeká o tom nikomu. Každý to zamišlo, dostá chuť na další číslo. Je trošku ve zlaceně, u něj je to obrácení.